Tak v první řadě gratulace USK výkonu a myslím, že překonání toho rekordu, který byl ani tam. A samozřejmě nemůžeme se fyzicky ani psychicky rovnat s USK. Myslím si, že jsme první půl hráli špatně. Sice vždycky prvních pět minut, první a druhý šatiny byl od nás takový nejší útlom, pak jsme se trošku dostali do zápasu, dali nějaké koše, poradili jsme si i s pressingem USK. Bohužel už jsme to druhý půli, zejména ve třetí šatiny, byli schopni zopakovat a tam ten výkon naozaj nesnesl žádný kritéria a nemyslím si, že to bylo jenom hrou USK, bylo to nějakou našou ustráchaným výkonem a to mě trošku mrzí. No. Zase na závěr poslední čtvrtina malinko jsme se zvedli a dali nějaký koše, ale ten rozdíl asi odpovídá současný kvalitě. My jsme především chtěli dostat do hry Brianu, která měla velmi nabitý program. A to se nám podařilo a podařilo se nám zasadit mladý hráčky, kterým jsme chtěli hlavně obranu a celkem se to dařilo, takže jsme rádi, že jsme dohráli tenhle ten západ bez zranění. Byla to vlastně příprava pro náš středeční zápas.